tohle je budoucnost. Animations. Tak tohle nám žádný člověk nezávidí, co? Přesně, kdo by chtěl být ve vězení? Já chci ven, ale ne jako ven, ale dom. Seš nepochopitelnej. Sekám se, potřebuju silný procák. Spíš nový mozek. To je ono. Tyhle, Maruško, prosím, přeji mi štěstí, ať to zvládnu. Neboj, Zhuldo, zvládneš to. Ona promluvila. Rostlina mluví. Mluvím. Tyhle, asi jsem světej, kurva. Jdu do těch zbraní. Ach, ta záře. Koupím si něco pořádného. Dobrý den, přejete si? Budu potřebovat 9. Ty kokso, snad nebudete zabíjet ještěrky. Jdu zabít tvoji matku. Kakote? Ježiš, dělám si srandu. Jsem trochu sjetej. Mluví na mě rostlina a teď nějaký prodavač ve zbraní. Omlouvám se, sakra. Tak tady to máte. Díky, a už mi dejte pokoj. Neposrte se. Hele, běžte do prdele. Nazdar. Uhněte do prdele. To je kurva něco tady nakupovat. Tak tohle bude to vězení. Tak, a jdu to vystřílet. Nazdar, fízlové, jste v prdeli. Co tu chceš, ty omáčko? Jaká omáčko? Gulášová. To zposral. Guláš nejím. Chcípni. Kurva, to bolí. Hej, co tu děláš, bordel? Hraju si na Matrix. Tak tu máš olovo, Neo. Vedle, Morfe. Sakra, idiotskej Neo. Hej, co tu chceš? Přeji si hranolky. Tady nejsou žádné hranolky. Zajdi si do McDonaldu. To posral, ty pičo. Chcipni. Au, to mě polechtalo. Tohle tě polechtalo, ale tohle tě poškrábe. Au, měl jsi pravdu, tohle mě poškrábalo. Doufám, že to byl poslední fízl. Hej, co tu chceš, hypisáku? Hypisácké tričko, marušku, hranolky, tříkolku, skateboard a notebook Acer zmrdé. Na tolik věcí já nemám. Škoda. Do prdele, to je bolest. Nazdar, hošír, tak jsem vás šel zachránit. Díky, hypisáku. Hele, jak vás vůbec mám dostat z toho vězení? Někde by tu měly být klíče. Našel jsi něco? Jo, mám je. Na těch klíči je napsané WC. Tak to jsou klíče od hajzlu. A co když je to zkrátka otevřít celu? No, zkus to otevřít. Dobře. Ty vole, ty jsi to fakt otevřel klíčema od WC? Hele, už jsem ti předtím říkal, že nejsem vůl, ale buvol. Sorry, zapomněl jsem. To nevá. Hele, buvole, tohle je můj brácha Honza. Hibik, těší mě. Mě taky těší a dík, že z nás dostal zlapáku. Jo, v pohodě. Kam teda půjdem? Nevím, raději si změníme ksichty a půjdeme se skrýt. Bezva nápad. Hej, a co bude s tou Maruškou? Neboj, dostaneš ju, ale musíš jít s náma. Pane Pohnácio, tak jsem ty kreteny dal do basy. Tak to je dobře, ale poslouchej, okenáři, musíš je zabít. To právě udělám a hodně mě láká ovládnout svět. V tom ovládnutí vám rád pomůžu. To budu moc rád, takže tahle planeta se už nebude jmenovat Země, ale Okenařec. A ne tak náhodou Pohnáciovec Okenoř? Tak dobře, podplatíme několik teroristů a uděláme to. Co ty na to říkáš, pošťáku? Je to hodně dobrý nápad.
Tak tohle je ideální místo na schování. Máš recht. Proč skáčeš, ty vole? Já nevím, to mi mozek říká. Ach jo. Ty vole, jsem unavený jako prase. A ty myslíš, že já ne? Hej, hypajzdo, máš nějaké hadry? Mám, na sobě. Chceš mi říct, že jsi pro nás nevzal nějaké hadry? Bohužel. Kurva. To nevadí, vole. Vždyť ty vězeňské hadry vypadají jak pyžama. Takže nikdo nás nepozná, že jsme vězni. A víš, že jsem si toho nevšiml? No nic. Musíme zajít do nějakého obchodu koupit nějaké pořádné hadry. Tak jdem. Zas to celé obíhat. Urychlíme to na rychlost 2. Ty vole, jsme tu nějak rychlejc. I já si mám kupovat oblečení? Ty ne, ty blbečku. No dobře, dobře, jen klid. Já si tady pěkně sednu. Tak co pak si to koupím? Skafandr. Ale běž do prdele se skafandrem. To byla jen sranda. Chci tyhle hadry. Dobře, pane, dělá to 1000 simoleonů. Tak já už jsem si koupil hadry. A co ty, Tome? Počkej, jdu si je dát na sebe. Ještě, že jsi mi to připomněl. Taky si už je obleču. O píčáku. Neser! Co jste tam dělali tak dlouho? Podpalovali mouchy. Jenže ta poslední masařka nechtěla chcípnout. Vtipálkové! Hele, hypisáku, půjdeme teď k tobě a budeme přemýšlet, jak se z té prdele dostat. Jasně, už tady smrdíme dost dlouho. Tak proč se neodstěhovat? A to taky uděláme. Takže zajdeme ještě k holičovi a potom půjdeme k tobě, hypijajzdo. Doufám, že mi nevystříhají do plešky. A proč by to dělali, ty vole? Jen tak. Oho. Já zase počkám venku. Vy vypadáte. Bože. Dobré, ne? To je nedobré. Kurva, do prdele s váma. Řekneš to ještě jednou a Tomáš tě chytne za kule a skrz prdel tě je urve. Nemám zájem. Kokote jeden. Tak jdem k tobě, hypisáku. No jo, volové.